Milí přátelé, já vás vítám u dnešního rozhovoru s lidmi, kteří mají blízko k myšlence minimalismu. Já jsem Marcela Janská a dneska mám velkou radost, že moje pozvání přijali Petra a Aleš Foglovi, který mají i stejnojmenný kanál. Dám oba pod video, abyste měli odkazy. A jsou to manželé, rodiče, bydlí teď na vesnici, co jsem o nich zjistila. Aleš je zahrádkář, učitel vlastně. Zajímá se o finanční gramotnost a taky o tom točí videa i o stravování, o zahrádkaření, soběstačnosti. A taky společně se pustili do výzvy o úsporách, o kterých se ještě budeme bavit. A tuhle cestu s námi i sdílí, co bych ještě řekla o Petře, aby ti představila, tak ta je taky mámou. Je to experimentátorka, má ráda zvířata, zahradu, určitě vám ještě o tom poví, a taky filmování. Jo, tak na úvod bych vám položila otázku, jak jste se vlastně jako rodina dostali vůbec k tomu, k té úsporné domácnosti, k tomuhle tématu? Byl tam nějaký zlom, nebo to přišlo postupně? No určitě to přišlo postupně. My jsme byli, prošli jsme si jakoby různými fázemi, jo, od toho začátku, co jsme spolu, když jsme ještě neměli dceru, tak jsme hodně cestovali, hodně jsme vejletili, prodloužený víkendy, užívali jsme si ten život naplno. A potom, když přišla ta dcera, tak jsme už začali samozřejmě přemýšlet trošku jinak. A pro mě hlavně to narození té dcery byl ten zlom v tom, vlastně už v těhotenství, zlom v tom stravování, že jsem nechtěla kupovat ty potraviny, ale pro tu dceru prostě mít úplně to nejlepší. Už když byla v tom bříšku, takže jsem si dával pozor na to, co jím. Pro ní, jako pro miminko, jsem připravovala přesní dávky, všechno jsem si vlastně dělala sama, příkrmy sama, nikdy jsem jako není nedala nic kupovaného takovýhleho. Potom jsem jí pekla i jako domácí sušenky, jaký ty věci, domácí buchty. A samozřejmě, že ochutnala taky hranolky, ale prostě, když už jí bylo prostě třeba 3 roky, tak měla poprvé hranolku z mekáče, doma jsme prostě připravovali americký brambory v troubě a takhle. Prostě to nejlepší pro tu dceru. To vlastně od tohohle z toho pak byl jenom krok k tomu právě se přestěhovat na ten barák a chovat i ty zvířata a pěstovat tu zeleninu ve větším. Takže zase to bylo vlastně ten impuls, byla pro mě ta dcera určitě. Jo, že jsme začali si chovat ty kachny na to maso, aby jsme měli to maso, aby jsme věděli, čím je krmíme a tak dále. Jo, takže jídlo pro děti vlastně byla ta první vlastně oblast. To bylo to nejvíc. No ono, pokud se ptáš jenom čistě na to, na ty potraviny, z kterých se týká právě ta výzva, o který se jako mluvila, tak ano, co se týká třeba jako potravin, tak to byl určitě ten impuls založení té rodiny a najednou mít na starosti jiný hladový krk, než je ten náš. Ale co se týká třeba těch financí, tak v tom jsme byli jako odjakživa, takový jako skromnější, že vlastně ještě předtím, než jsme začali tu výzvu nejest své peníze, tak a vůbec všeobecně, když jsme začali koketovat s tím minimalismem, tak my jsme byli vždycky jako skromnější a udržovali jsme ten svůj rozpočet jako, i když jsme nám třeba rostly výplaty, tak jsme furt drželi ten náš rodinný rozpočet na velmi podobný úrovni. Vlastně jsme spolu 14 let a vesměs máme ty samé výdaje, jak ať už třeba na bydlení, na stravní, velice podobný, jako to vlastně bylo před těma 14 rokama. Byť už samozřejmě ty příjmy narostly trošku někam jinam. No. Jasně. Takže úsporná domácnost vlastně byla u vás od jak živa, by se dalo říct, nebo tak nějak vlastně z toho, jak jste, což i popisujete v nějakým tom videu, jak vlastně jste vychováváni z vašich rodin. Jasně. A dobře, můžeme se podívat na tu výzvu. To mě to ne je své peníze. Jestli dobře jsem se dívala, tak to je teď někdy od března, kdy jste se začali víc zajímat o to jídlo, zásoby a tak. A pokud diváci vás to zajímá, tak se podívejte na celý ten seriál.
A mně se na tom hlavně líbí, že přesně tam Aleši říkáš, že, nebo i Petro, že to není jako jenom nějaký recepty a ohubnutí a jenom ošetření, abych ušetřila prostě nějaký koruny, ale že to je o tom vlastně fakt zjistit, co jíš, co nakupuješ vlastně, zvědomit si vlastně ten proces těch vstupů. Jo? Co vlastně jste už od toho března jako nečekaně díky té výzvě zjistili? Co vás třeba překvapilo? No, tak první, co mě překvapilo, jako co nás oba překvapilo, protože my jsme samozřejmě sondovali na Facebooku od ostatních lidí, jak to mají, kolik utratí měsíčně. A první, co nás překvapilo a trošku vlastně do začátku demotivovalo, bylo to, že lidi utrácejí opravdu za tu stravu měsíčně daleko větší částky než my. Takže my jsme chtěli začít s tím, že řekneme, my utrácíme prostě 6 tisíc za domácnost. Jo, a víme, že to je prostě moc a chceme to stáhnout, prostě snížit ty zásoby, protože jsme během těch měsíců předtím a let předtím nahromadili prostě velký zásoby do mrazáku, do sklepa, protože jsme prostě chodili na ty nákupy a opravdu jsme si říkali, že 6 tisíc bychom měli stáhnout. Teď tam prostě lidi psali, jakože utratili třeba 20 tisíc za třeba tříčlennou rodinu, 20 tisíc měsíčně jenom za jídlo. Takže to bylo takový první, co mě překvapilo, ale co se týká třeba nás, Ano. tak velký překvapení bylo určitě to, jak jsme se tomu dokázali velice rychle přizpůsobit a velice rychle jako přehodit to naše nastavení myšlenkový, protože člověk opravdu, co se týká těch financí a všeobecně, nebudem se bavit třeba jenom o penězích, já to strašně rád připodobňuji celkově jako k energii, protože vlastně, aby jsme vydělali peníze, musíme vyměňovat naši energii, prostě ten náš čas a to je všechno vlastně, jako všechno to souvisí prostě se vším. Takže my ten čas, který vyměňujeme v práci, vyměňujeme za peníze a ty peníze zase vyměňujeme za věci, které kupujeme a takový ten nekonečný kolotoč, který se potom odvíjí a s tím jídlem to je o to víc jako legrační, že tu energii, kterou my potřebujeme doplňovat, tak doplňujeme tím jídlem. Jo, ale my se k tomu tělu někdy chováme opravdu tak jako zvláštně a k těm našim peněžkám tak jako bezohledně, že lidi kupují spousta věcí, které potom vyhodí, nebo to naopak snědí, aby se to nevyhodilo, tak prostě vidí víc, než potřebují. Jo, takže vlastně jak se to se nastaví v té a říct si, co nakupuju. A ono a vlastně v tom minimalismu. Tady jde o to, jako se osekat na kost, ale zjistit, co je pro mě důležitý, co Co je pro moje potřebuju, tělo jo, co důležitý? se, co, co se, co mi přináší radost, co ne. A o tom to prostě je, a my to takhle s těma, ono to nejen s tím jídlem, ale my to takhle prostě poslední rok se opravdu na to hodně zaměřujeme a zjišťujeme, kde všude jsme vlastně i přesto, že jsme nějak tráceli, opravdu jsme celý byli jako skromní, tak přesto jsme zdaleka nebyli na Na svých svých nějakých limitech. limitech, jo. A ještě chci říct k té výzvě, že pro nás to potom, natočili jsme to první video, že jo, prošli jsme ty zásoby a teď nás to, jak říkal Alešek, nás to chytlo, tak my jsme hrozně soutěživí, takže my jsme vlastně to vzali, že jsme to vzali jako hru, jako soutěž a že prostě a co dokážem a tohle dokážem a tohle prostě uvaříme a tohle sníme a víme to prostě do téhle doby a takhle jsme prostě s tím jeli a to samé s těma penězma, mám prostě takový jakoby kapsičky nebo malý pokladničky prostě na týden tam mám jakoby ty peníze na jídlo a že prostě ten prostě mám korunu, prostě mi to tam celý zůstane a prostě překonat sám sebe, no, v tom, což bylo těžký ze začátku, jak jsem tam Jo. říkala, no. A bylo tam něco jako třeba nečekaně negativního, co jste třeba nečekali? Mysleli jste, že to bude v pohodě a pak vás to překvapilo, že to bylo třeba těžký? Konkrétně tady v tom. Víš, ten mrazák velký. To nás No. překvapilo, ten nám přišel takový bezednej, no, že opravdu jsme tam měli hlavně ty naše kachny třeba. Tam bylo asi, já nevím, 6 kachen, už tam zbývá asi jedna. Jo, prostě jsme to zvládli, ještě nám tam ta jedna zbývá.
Ale opravdu, jako kdyby byl bezedný, jako kdyby nám tam opravdu každý večer někdo zase přidával zpátky, když my jsme to vyjídali, no. Pro mě bylo negativní na tom, že to nebylo negativní, protože já jsem to chtěl pojmout jako výzvu, jako, a opravdu jsem se představoval, že za 3 měsíce prostě budeme vyhublí a prostě a budeme ukazovat na to video, jak hrozně trpíme, jo, ale a že prostě ukážem, že to je fakt výzva, ale ona to negativní pro mě je vlastně, že to je jako zklamání, že to vlastně nakonec taková výzva nebyla, jo, že prostě, že jsme, a teď, když už jsme konečně začali ty naše zásoby vyprazdňovat, tak přišel duben, květen, červen, začala rodit zahrada a Zahrada. začala hrát proti nám, No. protože nám začala dávat zase ty produkty a my už zase museli plnit mrazáky, jo, a jako je to Jasně. legrační, no, ale opravdu negativní je to, že vlastně to nebylo negativní. No. A stále není, jo, my teď vlastně, nás ještě čeká prostě asi docela dlouhá cesta, nevím jak dlouho, mě už to svým způsobem v úzovkách jako už ani nebaví, protože, nebo spíš mám pocit, že to nebaví už diváky, že to je furt vlastně stejný, že vlastně nějakým způsobem budeme muset to nějak, protože ty zásoby fakt jako nedocházejí extra, my máme tisícovku na měsíc teď a ještě se jako nestalo, že bychom to museli jako No, vyčerpat. teď třeba, jak jsem říkala, dělám kynuťáky zase do mrazáku, protože je hodně jahod, že jo? Tak přece to nevyhodím, ty jahody. Jasně, ale takhle to přeci má fungovat. Hospodář, když má nad úrodu, tak No. schovává na měsíce v zimě, že jo? A Když horší časy, to ano. spotřebovává na hromnice o den více. To jsem se vlastně letos dozvěděla, že to nemá být jenom hromničky a tak, ale že to právě má být revize, že v tenhle den se má mít podívat vlastně do sýpky nebo prostě do sklepa a mám tam mít ještě zásobu na půl roku. Pro zvířata vlastně i pro sebe, protože to je teprve, není to půlka zimy, ono už je to jakoby většina zimy, jenomže než začne vlastně plodit zahrada, než bude mít dobytek trávu a seno a tak, tak to tak ještě trvá, to není prostě v březnu, no. Jo, jo. A je tahle ta výzva i něco, co vám ukázalo, že si máte třeba jinak nastavit to množství těch zásob, co skladujete, třeba v těch suchých potravinách. No, mně to dalo to, že nemusí být ty zásoby tak velký, ale že je dobrý určitě tady mít třeba jeden pytlík těstovin navíc, protože se mi bohužel stalo, že jak jsme měli hodně těch špaget a těstovin, tak najednou nebyly žádný. A já jsem chtěla uvařit kolínka ke guláši a museli jsme si udělat guláš se špagetama třeba. Jo, protože jako tak v rámci výzvy samozřejmě, jo, sníme to. Ale, nebo třeba mouka, jo. To se mi někoby léta předtím nestalo, že by mi třeba došla nějaká mouka, nějaký druh mouky, takže jsem musela prostě namíchat z toho, co tady bylo. Třeba na nějakou buchtu nebo tak. Ale spíš mi to dalo v těch penězích, že si vážím daleko víc těch peněz, které za ty potraviny dávám a opravdu přemýšlím nad každou 10 korunou, nechci říkat korunou, nad tím, kolik prostě utratím za to jídlo a jestli opravdu potřeba to dokoupit, že tady prostě třeba to je. Takže se kouknu nejdřív, jestli třeba to koření tady tím mám jakoby další pytlíček, když mi dojde tady ten, tak ještě kouknu do pytlíku, jestli tam jsou nenačatý koření a pak teprve jdu do krámu a koupím to koření. Ono určitě je nutný dodat, že je velký rozdíl v zásobách třeba na baráku a se zahradou a hospodářstvím a nebo v paneláku, kde opravdu člověk, když bydlí v Praze, tak vyjde prostě před barák a 24 hodin non-stop prostě najde nějaký večerku, nějaký prostě jako tu externí spíš, do který No. prostě může zajít. Tady prostě v neděli musí člověk do auta a prostě dojet si prostě třeba do Liberce, ale toho už stojí zase další energii, další prostě čas, další benzín, další, jo, prostě a jenom kvůli Rozumím. nějakým pytlíku mouky. Takže No. u nás určitě, jak jsem říkal, už právě v jednom z těch videí, že cílem není zbavit se totálně všech zásob, protože pro nás ty zásoby jsou jako důležitý, ale ta velikost opravdu byla zbytečně velká. To jsme určitě zjistili a i vlastně ten přehled potom v tom je daleko lepší, když prostě, protože tam byl pro chaos. Jako kdo, stačí se podívat na druhý video, na druhý díl, kde nám prostě to byly věci přes sebe daný a nemělo to svůj řád, protože jsme po každém nákupu prostě jenom přivezli ty další věci a tím, že jsme nesnědli, tak jsme tam je prostě už jenom dávali do volných míst, místo, aby měli nějaký vlastní místo, tak to jenom bylo o tom, kam to nacpat, jo. A to už je prostě špatně, to byla taková ta probíračka, jsme říkali, že tohle to už je moc, no. Takže teď se snažíme dostat do toho právě ten řád. A to Takže jsme nejste, vlastně zase u toho minimalismu, no. aby každá věc měla svoje místo.
Jo, děkuji, že to zmiňuješ, jo, to je přesně vlastně i v tom videu, jak jste to ukázali otevřeně, že ta výše těch zásob je hodně individuální. Třeba přesně jak říkáš, někdo bydlí v paneláku ve městě a ani tam vůbec nemá prostorový takový možnosti, nebo tam, my si, třeba v našem případě, když jsme takhle bydleli v podnájmu, tak tam bylo moc teplo, takže vlastně bylo dost rizikový tam mít jakýkoliv věci, to prostě i kvůli nebo těm molům a kvůli všemu, to prostě ani nebylo možné, nebo by to bylo dost právě plýtváním, protože to rychle procházelo. Ale a přesně zase, kde je ta správná rovnováha mezi tím, kolik potřebuji těch zásob, abych nemusela pro každou položku prostě někam jet, na té vesnici a ve městě, je takový dost individuální. No. Proto jsem se chtěla ještě zeptat, jestli jste už si tak nějak zvědomili nějaký návyky, které si chcete z tady té z toho spoření nebo z tady té šetrnosti udržet i do budoucna, dlouhodobě. Protože tohleto jakoby je super, teď jste to si ukázali, zvědomili. Je tam něco, co si budete snažit z toho udržet i na dlouhý měsíce a roky? Všechno. Všechno, co jsme se naučili a chceme to ještě zlepšovat postupně, Ne, určitě. tak asi řekněme nějaký konkrétní Tak věci, řekni, když už ta otázka, já tě když ještě už, doplním, jo, tak povídej. tak za prvý my jsme nedělali třeba jako vůbec jako jídelníčky, ne, že bychom si psali jako co budeme jíst ten na ten den, ale opravdu pro nás tím, že jsme ty zásoby měli velký, tak opravdu stačilo si stoupnout doprostřed, někdo má obří šatníky, máme obří špajs, že tak se tam člověk postavil doprostřed, se rozhlídnul po těch regálech a přemýšlel, Jo. co si dá k jídlu. Jo, teď to děláme jakoby už na více dní dopředu, že se prostě řekneme, ale tady tohleto, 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 takže v tomhletom týdnu bychom si měli dát to, to a to. Špagety, kynutáky Jo, a takže takový jako ten takovou. jídelníček, to přemýšlení trošku jako do budoucna, to je určitě, ono, potom samozřejmě to nakupování a přemýšlení, co, takže Jo. Co potřebujeme a třeba i nějaký ten malý luxus navíc, no, jednou za čas. jo, k nám třeba jako nejezdí takový ty firmy, jako je třeba ten rohlík, který prostě, což si myslím, že je docela fajn v tom napsat někomu to, co potřebuju, a on mi to přiveze, protože riziko toho jít fyzicky do toho krámu, když má člověk třeba hlad, tak jako člověk tam jde pro tři věci a vrátí se z 10 z 20, jo, takže v tomhle tom taky další věc, jako napsat si fakt lístek a držet se ho striktně a nenachytat se prostě nějakou prostě jenom chutí momentální, která prostě, jo, jdu koupit Určitě. kolínka a A odejdu bez prostě, rukoší no. celé. Takže asi tak, no. Je to i třeba v tom, že No, přemýšlím jakoby zkušky. nejdříve se snažíte vyjíst tu ledničku a pak teprve jdete na ten nákup, anebo máte, že prostě nákupy se dělají ve čtvrtek Určitě a chodíte každý týden. tam je problém v tom, že když malá chodila do školy, tak aby tady měla na tu svačinu, aby neměla každý den prostě třeba to samý. Takže jsem se tady snažila mít třeba tři druhy věcí na ten chleba, rohlík, jo, plus pečivo každý den. Buď teda jsem pekla, anebo když už jsem začala zase hodně pracovat a mít hodně těch objednávek, tak jsem mu zase musela to pečivo kupovat víc. Ale asi v tomhle, aby byla trošku ta variabilita v tom, jako pro tu malou. No. Teď, když už vlastně plodí ten skleník nějak od toho, nevím, dubna, viď, už, No, jo, tak už ty možná dřív. saláty vlastně vůbec nekupujeme, rajčata nikdy nekupujeme, protože to si čekáme na ty naše, okurky už máme naše, takže už zase se to jako trošku obnuje, jaké dubny už jsou snědený, řetvičky začínají, jahody, jo. Jak jsme říkali, myslím, že jsme to už říkali ve videu, že my se snažíme jít sezóně. Jo, je prostě nekupujeme v zimě třeba právě ty rajčata vůbec a počkáme si na to léto, kdy už je ani nemůžeme vidět, protože jich máme prostě hodně a Aha, tak, no, aha. takže. Takže je to teda tak, že jste si teď spíš uděláte, že vyjíte v rámci možností a pak jedete na nový nákup, anebo jezdíte pravidelně v ten samý den, třeba jednou týdně. Co vám vyhovuje víc? Ne, to ani to. Ani to, ani to. Ani jedno. Já právě tím, že pracuju po krámech, tak vím, co doma chybí a vezmu třeba tu jednu věc jenom ten den. Jo, takže třeba snědli jsme šunku,
Jeden den, druhý den to nechám být a třetí den už koupím tu šunku, aby jsme ji tady měli. A třeba jenom tu jednu šunku. Právě to jsme se naučili, myslím, že to je taky jedna věc, že už neděláme takový ten velký nákup, který nás jakoby vysaje, že přijde výplata, uděláme obrovský nákup a pak tady máme haldu zásob, tak to už neděláme. To nás naučilo tohle, to, že dělám třeba po výplatě malinký, každý týden malinký nákup třeba za 200-300 a pak v tom týdnu jenom dokupuju nějakou maličkost, která takhle dojde. Jasně. Dobře. Já jsem na nákupu nebyl už asi 3 měsíce, no. To je, jak Tak říká kvůli Peťa, zahradě. Pracuje, prostě ona objíždí celý Liberecký kraj. Jo, takže ano, takže já prostě jenom čekám, co přiveze, a jsem vždycky rád, když nic nepřiveze, protože mě to, jak říkala Peťa, my jsme v soutěživí a mě opravdu baví to prostě se rozhlídnout prostě po té špajce a kombinovat něco. Samozřejmě člověk nemůže úplně kombinovat nesmyslně, protože i když mi to zatím nepřišlo nějak úplně hrozný, tak spousta lidí jako nás jako zahitovala, že jako vy takhle jíte a tohle jíte a tohle. Říkám, vydáme zásoby, co se jako dá dělat, jo? Nemůžeme si úplně vybírat, jo? Takže... A čekali jsme na ty saláty právě, které nám to zase obohatily o ty vitamíny, že jo? Který právě ty lidi jako asi chtěli slyšet, jako, že ten salát jíme a tu zeleninu a to ovoce a my prostě jsme si počkali a teď si užíváme dosy ta zeleniny. Jo, co lidi chtěli slyšet. Trošku nám v tom dělá čáru přes spočet dcera. Teď jsme se přerušili vzájemně, že jo? Takže já to řeknu ještě jednou. Že trochu nám přes tu čáru přes rozpočet dělá vlastně dcera v tom, že nemůžeme úplně jako bláznit a jíst prostě týden těstoviny s kečupem. Jak by si přála, tak by si přestala. No, takže že? Musíme... Jasný. No. Jasný. Ale Aleši, mně se líbí, že ty jsi typ manžela, který Petra přiveze prostě nákup a většina manželů je perfektní jídlo. Ty prosím tě, co z toho se vozíš? Mám toho tady dost, pořád je toho dost. No. Na nic. Já bych se chtěla ještě zeptat... Jako ta výzva byla opravdu hlavně... Ta výzva byla pro tu Péťu jako daleko horší, protože ona byla ten zásobitel, který vlastně jezdil do těch krámů a přivážel ty věci. Takže vlastně ona musela udělat vlastně největší změnu. Jasně. On jako nezásobil zbytečně moc. Mm-hmm. Jo, takže jak říkáš, já byl vždycky nešťastný z toho, když jsem viděl ty velké tašky, prostě dalších jídel a já už jsem nedělal to místo. Jo? Já už jsem přemýšlel, jak udělat prostě nějakou přístavbu tomu špajzu, aby jsme tam mohli prostě udělat další ty místa. No? Takže já jsem rád, když je fakt jako prázdná lednička, prázdný špajz a zatím se nám to jako daří. No? Takže snad si to fakt udržíme. Já doufám, že jo. Musím říct, že nějak netrpím. Už jsem to, už v tom nacházím zalíbení, naopak. Jo, dobře. Já bych se chtěla dostat teď k té soběstačnosti, protože to je taky takový poměrně téma rozporuplný. Kde je pro vás dneska třeba hranice té soběstačnosti, co už nechcete třeba dělat sami a co ještě ano? Protože jako plná soběstačnost vyžaduje spoustu energie i času vlastně na to si to třeba vypěstovat, chovat. Kde jsou takový ty body, co ještě děláte a co už ne, co si prostě radši koupíte nebo pořídíte od souseda výměnou za něco jiného? A nejenom třeba v tom jídle obecně. Tak u mě, jasně, tak když řeknu teda za sebe, tak u mě nějaká ta hranice je, co se týká chovu savců. Jo, já mám rád drůbež, jsem schopnej prostě na ty vajíčka, jo, dejme tomu, no, ty králíky máme sice taky, ale tak to jsou fakt jenom mazlíčci, to samý pes a kočka teda moc produktů jako nevynáší, ale pro mě je hranice teda asi ty mléční výrobky. Já prostě mléční výrobky asi budem vždycky kupovat, protože mít třeba kozy nebo kravku, na to prostě to už je pro mě jakoby už velký závazek a tam je asi teda pro mě hranice. Nicméně jako co se týká produktů, který jako vyrábíme, ať už to jsou třeba šťávy, marmelády a sušený ovoce a můžeš mi pomoct trošku. Jogurty, pečivo.
Jo, tak to jako spousta věcí a mě nás to jako baví. Já si myslím, že ta hranice je možná v tom, co nás ještě baví, jo, protože jeden rok nás může bavit tohleto a další rok prostě to vidíme třeba, že je dost marmeláda, tak ten jeden rok prostě neuděláme ty marmelády, protože víme, že je toho dost z minulý sezóny a vím, že některé věci, co jsme dřív nedělali, tak teď děláme a naopak, co jsme třeba dřív dělali, když se to třeba vezme s pečením, jo, jsou časy, kdy hodně pečem vlastní pečivo a období, kdy prostě fakt jako nekupujeme žádný pečivo z krámu a pak je jenom období, kdy prostě skoro 90% pečiva, který doma zkonzumujeme, je kupovaný. A záleží to hlavně na tom, jak máme čas. No. Když máme ty objednávky navíc, ty tu práci navíc, tak prostě už nezbývá tolik času na tohleto navíc. A třeba ještě mi napadly bylinky. Bylinky taky, že si sušíme vlastně. Bylinky, to jsme taky, měli jsme je, ale nesušili jsme je. A loni jsme začali už i sušit, takže potom ty čaje v zimě jsou hrozně příjemné. Jo, já se ptám na to třeba tak, No a že když někdo opravdu chce být co nejvíc soběstačný, má zahradu a teď vlastně začne zjišťovat, že rajčata to je prostě luxus, potřeboval by hlavně brambory, hlavně řepu a tak. Jo, že vlastně ta soběstačnost má taky takový jako různý úrovně, že my si to třeba taky děláme pro radost a pěstuju si tady, řekněme, řetkvičky a tak, ale nevyživilo by mi to tolik, jako když bych metr čtvereční půdy tam prostě dala tuřín nebo ty Ano. brambory, jo. My taky jako neděláme obilí nebo takový tohleto, co Aby jsme mě si dělali napadá. vlastní mouku, to ne. Jasně, Ale třeba jasně. taky jako se snažíme vždycky i přemýšlet nad těma financema, jak jsme právě takový šetrný, tak jsme se třeba i dohodli, že asi nepůjdeme třeba do včel. Že protože ty pořizovací náklady na ty včely jsou takový, že by se nám to tady, protože my tady jsme na severu, takže tady nemáme tak teplo, takže ty včely nemají takovou výnosnost, ten med vlastně tady není v takovém množství, že by se nám to nevyplatilo asi nikdy. Jo, možná potom za pár let, ale prostě tady, opravdu, jak jste říkal, třeba vyměnit se sousedama, tak tady se sousedama třeba měníme med, no. Za vajíčka. Za vajíčka třeba, no. Přesně, no. To je moje další otázka. Jak se vlastně žije v takové vesnické komunitě, kam jste se přistěhovali? Je to něco, kde vás přijali, i když jste vlastně z města? A pomáhá vám to v té soběstačnosti, nebo naopak to bylo snazší ve městě? No, já myslím, že to bude snaží tady. Mě hodně pomohlo, že ve chvíli, kdy jsem sem přistěhoval, nebo všeobecně naší rodině, bylo to, že jsem rovnou začal pracovat tady ve škole. Že jsem skončil v Liberci, kde jsem vlastně učil 10 let, přestěhovali jsme se a já jsem do půl roka vlastně byl tady ve škole. Takže jsem se dostal mezi tu komunitu skrze ty děti a jejich rodiče. A nebyl to takový problém. My nejsme vůbec jako žádný extrém. Třeba tady jako ve vesnici je hodně jako alternativně smýšlejících lidí. Potom jsou takový ty starousedlíci a potom taková ta náplava. Jo? A my vlastně vycházíme úplně jakoby s každým. Jo? Rozhodně nejsme trnem v oku starousedlíkům, který prostě nás mají za takový ty Pražáky, my jsme liberečáci, takže ty naštěstí jako procházejí. Nejsme takový ty chalupáři, kteří si přijdou o víkendu jenom tady Vyspat. vyspát nebo posekat trávu a vrčet tady s sekačkou celý víkend a zase odjet. Takže myslím si, že i ty noví, co jsem sem přistěhovali a vídáme se prostě s nima, takže myslím si, že v tomhle tom nebyl vůbec žádný problém a hlavně pomohla teda ta škola v tom, že jsem získal i kontakty na ty jiný lidi, kteří třeba taky se věnují tomu zahrádkaření a mohli jsme právě třeba sehnat ten med a nebo kozí A na mlíko. začátku i ty vajíčka, ještě než jsme měli Jasně. slepičky, tak jsem tady kupovala vajíčka od jedné paní. Jo, to musím říct, že to jako vztahy tady rozhodně jako problém nejsou. No, takže ve městě tam je to taky hodně anonymní, tam se špatně jako, i když tam je třeba víc lidí, tak ale najít ty kontakty je kolikrát těžší. No, museli jsme opravdu jít za těma našima sousedama, představit se. A my jsme takový družný, takže my jsme se družili i v Liberci, když jsme bydleli, i potom, když jsme se přestěhovali do toho bytu, jak jste viděli právě to farmaření v paneláku v té Stráži pod Ralskem, tak ty sousedi, no, jsme se bavili, jo, a taky získávali jsme kontakty, pán soused nám potom dělal třeba bytový jádro a tak, jako, my jsme prostě takový družní, no.
Jo, to je vidět. Jo, takže super, takže sousedská komunita i v tomhle zahrádkaření funguje u vás v Chile. Výměna plodin, semínek, sazenic a produktů. Všechny za králíky, maso. Aha, aha. Jo, to určitě. Jo. Já jsem se ještě chtěla zeptat na tu finanční gramotnost nebo až nezávislost. Jak jste se k tomuhle tématu dostali? Nebo jestli Aleš, je to jenom tvoje, anebo i Petry? Ne, to je Ne, společný. to je Taky naše to nějak společné, souvisí nebo to ještě ne? nicméně já jsem, ano, souvisí to všeobecně s tím předešlým rokem, který prostě byl takový, jaký byl, a tím, že já jsem z toho školství, tak jsem měl hodně volného času na takovéto přemýšlení a nějakým způsobem jsme se k tomu jakoby dostali. A já mám pocit, že to byla spíš jenom jako další etapa toho, co mělo vlastně jako nastat. Jo, to je, manželka se natáhla jako pro další věc, což je dneska mi zrovna přišla tahle ta knížka, jo, která vlastně je produktem té virový sezóny. Já jsem vlastně posunul za ten předešlý rok svůj život úplně a celý rodiny. Jsme posunuli fakt jako hodně daleko, jenom tím, že jsme využili ten čas, který nám byl daný, ne k tomu, že jsme si předplatili nějakou sledovací televizi a sedli si prostě smutně na ten gauč a truchlili nad tím, jaká je ta doba špatná, ale využili jsme ten čas, takže já jsem začal psát knížku, rozjeli jsme volat ty YouTuby, začali jsme se zajímat právě o ty finance, začali jsme investovat a právě přes to investování jsme se vlastně dostali k takzvané finanční gramotnosti A a nezávislosti. nezávislosti. Je to vlastně, má to i svý hnutí, když to je jako taky těžký, je to hnutí FIRE, jo, vychází to vlastně jako financial independence, retire early, jako je to předčasný důchod a finanční nezávislost. Ta komunita je taková jako zvláštní v tom, že ona nemá svého lídra nebo tak, není to prostě, je to jenom taková skupinka lidí, je to hodně jako v USA rozšířený, tady to zatím ještě moc lidí neznají, ale spousta lidí právě z tohohle toho FIRE jsou minimalisti, protože se vlastně snaží osekat svý výdaje na co možná nejméně, aby jim zbývalo co nejvíc peněz, který potom následně investují a investicema rozmnožují ty peníze a potom následně z těch přebytků, který vlastně jim ty investice dávají, tak oni z toho žijou. Takže tyhle ty lidi odcházejí do důchodu třeba ve 40, v 50 a žijou vlastně z renty, která jim dává vlastně ta investovaná částka. Nás tohle to nadchlo, protože nás se nadchly jakoby peníze. Ono teď už my jsme během tohohle rozhovoru zmínili několikrát, ale my ty peníze jako opravdu vnímáme jako tu energii, kterou a my máme prostě rádi svobodu. Všeobecně prostě pro nás je strašně důležitá svoboda a ta nezávislost finance a všeobecně ty peníze jsou prostě jenom prostředek pro to, aby jsme mohli dělat to, co chceme Když a chceme. kdy chceme a nebyli závislí na tom, jako že musíme teď chodit do práce a teď musíme tu naši energii vyměňovat za ty peníze. A teď nemůžeme být nemocný, protože bychom nedostali tu výplatu a tak no. Takže tohleto s tím prostě to byl jen další krok, který ta finanční nezávislost je to naše další meta, kam se chceme vlastně jakoby dostat a proto teď nám hrozně pomáhá právě i ten minimalismus v tom, že my se snažíme jako dostat z toho života ty nepotřebné věci, které nám sbíraly právě tu energii v té formě v peněz, ty peníze, přebytky vlastně investujeme a následně teda Chceme dosáhnout chceme té dosáhnout finanční té finanční nezávislosti. nezávislosti. To je takový vzletný pojem. Já jsem to taky z Ameriky zaslechla. A Aleši, vlastně ty jsi mi prozradil, že Petra i ten minimalismus, že jste se od jídla už dostali dál. Můžeš o tom taky ještě, Petro, něco říct? Co jsi vlastně začala všímat i v domácnosti dál, mimo kuchyň? Určitě jsem si všimla nejenom teda ty spíži, takže máme spousta věcí, které vlastně ani nevíme už, že je máme, třeba v kosmetické skřínce, jo? Spousta líčení, které vlastně používám, řasenku, používám jedny stíny a nic jiného vlastně nepoužívám. Takže se to prostě muselo všechno buď jakoby darovat, prodat, prostě vyřadit, udělat v tom pořádek. Teď mám prostě malinký košíček, kde mám právě jenom takhle tu řasenku a tak.
Potom oblečení. Protřídila jsem malý skříň, což jako u té malý, tam se to dělá jakoby průběžně, když něčeho vyroste, tak to vyřadím, ale stejně jsem se na to vrhla jakoby víc a vyřadila jsem takové ty věci, co už jsou rozdrbaný kolena a podobně, takže opravdu ty skříně už má taky perfektní pořádek a učím ji, aby si to pěkně třídila na ty kopečky po těch krátký rukávy, dlouhý rukávy. Někomu to přijde jako samozřejmost, ale každý se to musel někdy naučit, že jo? Hlavně ty děti. Já jsem si protřídila skříň taky zůstala mi asi, já nevím, možná ani ne třetina oblečení, možná ještě míň. Jo, ta skříň je teď poloprázdná a Nádobí, byla že jo. narvaná nádobí. Protřídili jsme, nechali jsme opravdu čtyři hluboký talíře, čtyři velký talíře, normálně na hlavní jídlo, pár skleniček, pár hrníčků a zbytek jsme dali do toho, jako na půdu, že když se třeba něco rozbije, že to odtamtud vezmeme, že nebudeme kupovat nový, jo. A no, asi tak. Je tohle to pro vás teď těžší dělat, když bydlíte v domě, než když jste třeba bydleli v bytě, kde vás omezovaly prostě ty místnosti, ta velikost? Je to těžší v tom, že u toho baráku má člověk tendenci, nebo aspoň já teda mám 100% tendenci, nechávat spousta věcí jako to se bude hodit. Kdybych byl v paneláku, tak bych třeba, co se týká třeba toho oblečení, protože jsem taky oblečení jakoby hodně protřídil, ale když jsem třídil oblečení, tak to většinou bylo tak, že jsem už to sepranější dával do spodní skříně na to, že třeba budu do posilovny s tím trikem, nebo že ho budu mít na práci, nebo tak. A teď, co jsme na baráku, tak mám takovou tendenci jako to sebe hodit. Tohle to právě to triko na práci a tohle to si nechám jako na to doma. A najednou jsem zjistil, že mám třeba, nevím, 50 triček jenom na doma, jako, tak To jako jsem zjistila to taky, prostě no. jako nepotřebuju. Prostě jsem zjistil, že jako to nepotřebuju, takovýhle luxus, jako mít, jakože přece jenom nepotřebuju se dělat tady parádu, abych nosil každý den jiný tričko. Takže tady jsme to prostě protřídili. A všeobecně i v garáži a všechno možný je u toho baráku těžší, protože si člověk vždycky může říct, ten kousek lina se mi na něco bude hodit, ten kousek koberce se mi bude na něco hodit, ta třínohá židle určitě bude ještě mít spousta využití. Ano, přesně tak. Jo, ale já myslím, že jste pěkně ukázali tím svou výzvou, vlastně tím projektem, že fakt to nastavení si těch hranic sami pro sebe je vlastně velice funkční a jako jeden ze základních vlastně principů, co i v minimalismu nebo jako i jinde se používá, jo, protože vlastně to prostředí vám je nenastaví často, jo, že pokud ty vlastně máš pořád na to místo, kam to dávat a tak, tak dokud ty si ty hranice nedáš, tak tam prostě můžeš kupovat, hromadit, pokud ta hranice musí být fyzická nebo finanční nebo časová nebo nějaká a to pak potom jako funguje, no. A když si nám ji tam nedá nikdo jiný, tak si ji tam musíme dát sami, tu hranici. Ať už je to výzvou, nebo počtem kusů, nebo jakýmkoliv jiným způsobem. Jo, to já bych uvedl příklad vlastně toho, když já jsem si jako postěžoval jako na bordel, že tam jako je moc věcí a Peťa vlastně to argumentovala tím, no máme prostě málo skříní, jo? A já jsem říkal, ne, máme prostě moc věcí, jo? A nakonec opravdu k tomu došla, teď jako když si prostě protřídila to oblečení, tak to úplně bylo krásný pocit, že za mnou přišla a říkala, hele, uvolnila jsem tam jednu skřínku, nechceš jí na něco? Takže najednou máme těch skříní dost. Jo, skvělý. Tak jo, poslední otázka. Pro každého z vás, s čím teď experimentujete? Protože z vašeho sdílení je vidět, že máte rádi různé experimenty. Prozradíte, s čím teď experimentujete, Petro? Já bych asi nechala, že já musím popřemýšlet, protože Popřemýšlejte. no, mám něco v hlavě, ale Od můžeš nejdřív zahrady začít. přes cokoliv, nový pěstování, nějaký nový jídla, nový systém. U nás to obvykle jako nebejvá jedna věc. My jsme takový jako blázni v tom, že jedeme vždycky jako víc věcí najednou. Jo, takže jako my třeba to na ten poslední týden fakt jako se dějou hrozný věci, ale Nemůžeme ještě prozrazovat všechno. Nemůžeme úplně prozrazovat všechno, nicméně máme jeden velký plán, který zrovna
zítra budeme jako řešit smluvně, takže to je do budoucna velký plán a samozřejmě pokud bude někdo sledovat naše videa, tak samozřejmě tomu se budeme věnovat. Nicméně, co třeba můžu prozradit, tak co se týká experimentů, tak na zahradě vlastně stále experimentujeme s nějakýma novýma plodinama. To nás prostě jako nepustilo. Teď něco se napadlo. A mě pořád zakazuje experimentovat s melounama. A já se na to chystám a příští rok opravdu budu experimentovat s melounama. Mám to nastudovaný teoreticky a prostě už si je vysadím, i když s tím nesouhlasíš, aha, protože s broskví taky nesouhlasil. A teď jak je, jak se na ně těší, až dozrajou. Aha. A já ale taky experimentuju s melounama mimochodem. Jo, a jak se daří zatím? Zatím super. První všechny uhynuly na jako ještě sadičky, protože byly moc přemokřený, ale teď to vypadá a teď experimentuju na různých lokalitách, ve skleníku, na kompostě a na jako uzdi garáže na sluným vlastním místě, tak uvidím, no. Tak to mě pak zajímá určitě, jak se vám. No já jsem si říkal, že 5 let experimentů už by mohlo stačit, jako aby jsme zjistili, že ty melouny nám fakt jako tady nejdou. Nedělali jsme to. Ale jako Peťa bojuje stále za to, jako zkusit to znova a znova. A já jsem v tomhletom jako trošku rychlejší, vždycky jdu od válu daleko dřív. Jo? A na druhou stranu, ale v tomhletom se krásně doplňujeme, protože já bych bez Péti spousta věcí vzdal na začátku, a že vím, že kdyby mě kolikrát jako nepoťukla ještě, tak ještě pojď to chvilku zkusit, že bychom některé věci prostě dneska neměli, nedělali a tak dále. Takže jako za to jí zase děkuju. To. YouTube kanál už by pravděpodobně dávno skončil, aluf. Jo. Tak děkuju. To bylo hezká tečka na závěr. Chcete ještě něco dodat divákům? Tak já bych jenom řekl, že samozřejmě pokud koukáte na tohleto video třeba jako první, jako o minimalismu se teprve zajímáte, tak se toho určitě nebojte, protože to není o tom omezit se a stát se vlastně vězněm ve své domácnosti jenom s holobitem, ale je to o úžasný prostě uvolnění, je to o tom udělat si prostor v životě a v hlavě, jo, to je ten neskutečný, jakože ten minimalismus se opravdu promítá potom i do toho duševního klidu a vyčištění i sama sebe. Takže to se mi prostě líbí na tom, že je to takový postupně návykový, jak už jsme řekli, začalo to převat tím jídlem, ale má to prostě jakou tu rozšířující se tendenci. Co, a přijde vám to pěkný. Přijde vám to jako, není to opravdu o tom, že by ty lidi živořili, je to opravdu o tom, že najednou zjistíte, že ty věci fakt nepotřebujete. To je jako, že to je prostě něco, že vám to někdo vlastně vnutil, někdo vám vlastně řekl, že ty věci potřebujete, ale vy zjistíte, že jste vlastně žili ve lži. Děkuju. No a já bych chtěla ještě říct, že máme jenom jeden život, jak se říká, a nebojte se začít něco, co jste třeba si vysnili už kdysi. Jo, řekli jste si prostě, teď na to nemám čas, teď na to nemám peníze, teď něco a výmluvy. A prostě do toho běžte. Zařiďte si ten život tak, zjednodušte si ho třeba tím minimalismem, vylepšete si ho investováním a potom se pustit do něčeho, co vás naplní, co prostě třeba ani nevíte, že vás to dokáže tak naplnit, až teprve, když se do toho pustíte a běžte do toho prostě srdcem. No to je krásný závěr. Tak jestli jste se dodívali až sem, děkuju. Petra Aleš Foglovi tady v rozhovoru prožijeme minimalismem a já se budu těšit zase někdy příště u nějakého dalšího rozhovoru.